hodně silná tlaková výše severozápadně od Skotska, nejnižší tlak tam byl kolem 935 hektopaskalů pouhých, což je nejhlubší tlaková výše za posledních několik let ve východním Atlantiku. A tato níže způsobila ve Skotsku velké škody na západním pobřeží, byly tam nárazy větru kolem 140 až 170 km za hodinu. A právě tato níže nasává podružnou níži ze středního Atlantiku a tato níže bude rychle postupovat kolem jižního pobřeží Anglie na východ a bude mít takovej svůj malej teplej sektor se studenou frontou. GFS tam předpokládá instabilitu až přes 300 žalů Cape a na studené frontě tohoto teplého sektoru je celkem vysoká šance, že by se tam vyskytly nějaké bouřky, šance na nějaká tornáda nebo na silný nárazy větru, po případě na kroupy tam taky je, ale spíš to vypadá na nějakou bouřku, kdyby by mohlo být víc blesků. Ta instabilita tam trochu fluktuje, včera tam měla být 400, dneska ráno to posunul na jih do moře. Právě průjíždím srážkami teplé fronty, která se nasouvá nad jižní Anglii. Teplá fronta, až pojedu, budu v teplém sektoru, ten bude tak 50 km široký. Studená fronta nyní je někde jižně od Irska. Je tam bouřka jižně nad kanálem. Byly tam teda pouze dva blesky, ale vypadá to dobře, rýsuje se to na frontě a ta fronta postupuje na severovýchod, jakoby na jižní pobřeží Anglie. Jsem teď pod nejsilnější přehánkou frontálního systému, je to vlastně takový trojbod. Tam studená fronta vidět na radaru, na východě jsou strážky teplé fronty, na jih je hezky zvýrazněná studená fronta a nejsilnější strážky na studené frontě jsou právě na severu té studené fronty v trojboru a to je právě tam, kde teď momentálně jsem. Je 1:45 a vyjíždím do dalšího jádra, takže za frontálního. Blesky žádné, ale tady velké kapky. Je asi tak 3 hodiny 10 minut a ještě mě výjezd ukončím, protože prohlal jsem několika silnými buňkami na frontě i za frontou, ale teď jsem už po kruzní frontě, to je takové krážkové pásmo stratiformního deště a tady už bouřka nebude.